Atrakce, kde doufám, že dobře, pokud se z ní zklamu, tak se potom moc a moc a moc naseru. Wow, do piče, to je krutá atrakce, a kurva drát, hej ty piče, proč se to zastavilo do piče, kurva, ty se zastavilo toto, do piče. Co to je? Kurva! Kurva! Do prčic! Pomoc! Go! Do piče! Tak to je krutá atrakce tohleto. Ty vole, já to se nedá zvládat. Do prdele. Drž do piče! Kurva! Juhu! Gama! No! Kurva! Do piče! Hey, fuck! You shit, baby! Oh fuck. Cože tolik? Takový pohledy. No teda, bylo to fakt dobrá atrakce tohleto. To fakt největší na světě, to bylo dobrá atrakce. Doporučuji vám, abyste na ní šli. Jmenuje se to, počkej, já teď nevím, jak se to jmenuje. Myslím, že se to jmenuje Gimbal. Choďte na tuto atrakci, je to nejlepší atrakce na světě.